Dobrý večer. Top Star magazín v loňském roce 2014 natočil mnoho exkluzivních reportáží a my vám dnes některé z nich nabídneme. Bude to jedna větší osobnost než druhá, tak zůstaňte s námi. V loňském roce nás některé reportáže skutečně dojaly. Jednu z nejromantičtějších cest jsme podnikli do italské Verony, města Romea a Julie, kde jsme měli možnost natáčet s Tomášem Berdychem a jeho přítelkyní Ester. Dokonce to bylo naprosto poprvé, kdy Tomáš viděl svou Ester na přehlídkovém mole. Nemoci se nevyhýbají nikomu. Příběhy slavných pomáhají druhým překonat období s vážnou chorobou. Když jsme natáčeli s badmintonistou Petrem Koukalem rozhovor, ve kterém se nebál mluvit o těžké nemoci, kterou prožil, tehdy byl ještě nezadaný. Dneska je všechno jinak. Petr Koukal letos jistě fandí své přítelkyni biatlonistce Gabriele Soukalové. Jsou tací, kteří si své soukromí bedlivě střeží. Ti jsou opravdovým oříškem, ale my jsme Top Star magazín a celou řadu jsme jich rozlouskli. Přinesli jsme vám například rozhovor s Danem Bártou, Matějem Rupertem nebo Markem Brodským. Spekulace, spekulace a zase jenom spekulace. Jsou lidé, kteří zkrátka rozhovory médiím v podstatě neposkytují a informace o nich, které se můžeme dočíst, jsou z velké části mírně řečeno nepodložené. Jak mediální hon zvládá Dagmar Havlová? Právě teď exkluzivně v Top Star magazínu. Děti slavných rodičů to vůbec nemají jednoduché. A to hned v mnoha směrech. O jakýchkoliv problémech a neschodách se dočítají ze stránek novin. Lehké to ale nemají ani slavní rodiče, protože děti jsou zkrátka spontánní a řeknou, co si myslí. Možná proto známé osobnosti nechtějí, aby jejich děti dělali rozhovory. Prozradili by o nich totiž úplně všechno. Tajemství. Umíte ho udržet? Výhodou Top Star magazínu je, že to funguje právě naopak. Známé osobnosti nám řeknou svá tajemství, ale ne proto, abychom si ho nechali pro sebe, ale abychom ho prozradili vám, našim divákům. V dnešním Top Star magazínu jsme měli i děti, i tajemství. Co když jsou ale tím tajemstvím právě oni děti? Synové a dcery, kteří dlouho zůstali médiím skryti. Věřím tomu, že s řadou známých osobností se někteří novináři přímo bojí dělat rozhovory. Protože když svůj šarm a ostrovtip naplno rozjedou například Bob Klepl nebo František Ringo Čech, tak se pak začnou dít věci. Jsem ale moc ráda, že jsme oba v Top Star magazínu v minulém roce mohli poznat blíže. Po všech těch nemocech, těhotenstvích a plastikách je to příjemná změna.